Počkej, ahojky? Ahojky, ty píčeš? Že moc našlo. Píčo! Ahojky. Tak můžeme jenom ten zbytek už to je. Symbolicky. Prostě. Jo, pí, vole. Vole, já nemůžu napsat na Ahojky, napiš, tvoje kapka, ne, tvoje oči jsou jak kapka raní rosy. Hej! Ale to od nikoho Hej, není, vole. já jsem se jí už vyznal. Hej, kradeš? Já jsem se jí vyznal a ona Nepíšeš neví. to mám mě, jako. Komu to píšeš, mám, ne, nebo? Já ne. Píšu Ráďa. Hej, nepíš to v takovém stavu, to je. Co jsi měl na oběd? Co jsi měla na oběd dobrého? Na... To je důležité vědět. Tvoje vlasy jsou Sany. jak sluneční svít Sany. uprostřed parného odpoledne. Ale já už vím, kamo, já jsem prostě najebaný. Travníček, dopiš tam. Co jsi měl na oběd? Já, vodku, rum a zapasy. Ne, já nemůžu, já musím být střízlivý. Sany. To asi jen tak Sluneční nebudeš. svít, my budeme pít a budeme všichni pít. Ty tak sereš, ne k tomu. Fajn. Je svino. Potřebuju si. Tak si ještě... Já nechci. Já jsem nepila. Posuň se, vole, máš prdel v stole, Vole, vole. mi si chce Právě. pít. Honzíku. Romane, prosím tě, já ti chci něco Pí a posuň se. Hej, tak dá si Marke, dá si Michal. Ale tady už je na spodu. Ale já už nemůžu, já mě blbě. Ty vole. Tady je jenom trošku, už nám s tím Tady je. pomůžeš, ne? Sím. Honzíku, už jsme to stáhli. Ty tam jenom trošku nám s tím pomůžeš, ne už. Stáhni to taky, oni to stáhli, stáhni to taky. Já píšu, Ne, já nestahuj to. Stáhni si Ruma. No, MKVčku nebo v Avi. Bez velkého úma. taká reklama. Dáš si. Tak. Honziku. Tady máš na zapítí. Já se poblíhuji. Tady mám na zapítí. No, To je lepší, no, pivem. Každý to má osobitně. Ale jdi to až do Austrálii. No, to je až do těžší. Já jí musím napsat, Ale protože že ona mi tam pak možná něco odepíše. A teď děj se, kudy tam je to dopijem. Honzo. Honziku, co tam píšeš hezkého? Honzíku, pojď do Cínce s náma, co? Tam se co měla na Ty tak oběd hnusné. dobré. Mňam. Nejlepší pití, hej. Teď ale mi to začíná chutnat. Hej, ten božko není tak dobrý? Ale já si potřebuji ještě nastartovat a pak ten rum. Romane, Hej, božko prosím není tak tě, dobrý, dej si ale co lepší je někam- ten, lepší Ty si je. to do prdele. Je lepší je tu zema. Že už nechci. Ještě A když si to strčí do prdele, napiješ se? A tak asi tím tuplem, ne? A Já to je musím napsat. výzva, vole. Já jí musím napsat. Já musím být střízlivý. A já